zastřešené podium. Ptám se, jestli by nebylo možné udělat setkání s občany někde jinde, než na Pršnickém náměstí na velkém zastřešeném pódiu. Ostatně město má k dispozici mnohé prostory od hudebního sálu Radnice až po městské divadlo. Myslím si, že když dáváte na Pršnickém náměstí pódium, tak to velmi zřetelně připomíná kampaň politických stran bez obecně. Jako vy, i moji posluchači, a mohli vyjádřit svůj názor.